Víte, jaký je nejdražší obraz na světě, který kdy byl vydražený? Jmenuje se Salvator Mundi od Leonarda da Vinciho a stál neuvěřitelných 10 miliard korun. Byl vydražený asi 14 dní zpátky. Podívejte se na to, vygooglite si to, podívejte si, jak ten obraz vypadá a hlavně, jak vypadá Ježíš, který na tom obrazu je. Je to velmi zajímavý pohled, je to krásný umělecký dílo, a když se já na ten obraz podívám, tak tam vidím muže, který byl takový bezvýrazný, bez života, trošku sinalý, vlasy má jak žena. Prostě úplně jinak, než o něm čtu tu zprávu v Bibli. A dneska to bylo o tom. Dneska to bylo o Ježíši jinak. Bylo to o tom, jaký vlastně skutečně byl. Že byl velmi dynamický, že byl odvážný, že se uměl hněvat, že to byl pořádný chlap. Byl kontroverzní, byl velmi upřímný, byl taky velmi hravý, byl taky velmi vtipný. Otevřeli jsme takové tři krátké místa právě z Bible, z Janova evangelia, abychom se dozvěděli o Ježíši něco víc, jaký doopravdy skutečně byl. Potom to bylo dneska na Atmosféře, výjimečně v otevřené zahradě, příště už v Hubu za 3 týdny, 16.12. na vánoční Atmosféře. Těším se na vás.